společně na našem jubilejním 32. bále, který se letos spojil s osmým šovalevským bálem, takže je to takový dvojbál. Na začátek bych rád poděkoval všem místním přespolním firmám, podnikatelům, živnostníkům, kteří už tradičně nám tento bál pomáhají uspořádat. Poděkování patří také městu Valašské Klobouky, které je spolupořadatelem. A musíme také poděkovat hejtmanovi Zlínského kraje, panu doktoru Mišákovi, který bohužel se omlouvá, nemohl jsem přijet, ale všichni vás pozdravuje a přeje vám krásnou zábavu. Šovalevský bál je osmý a ta myšlenka před osmi rokama začala, vymysleli to v podstatě chlapi stanovští z Bystřice pod Hostýnem, kteří mají dneska také bál a proto to plno lidí dneska sama nemůže být, protože plesají Bystřici. Dneska přebíráme štafetu ze Vsetína. Loni byl šovalevský bál v Vsetíně, takže já prosím paní starostku Vsetína, paní Táborskou, ona nám nese krásnou plašku, jestli to máme Vsetíně, jak ne, to je máte dovolené. Teda našem starostovi klobusem Daliborovi Manišovi štafetu šovalevského bálu. Já můžu dozvědět, že příští rok ta štafeta bude putovat konečně po čtyřletém čekání do Valmezu. Takže prosím vás, mikrofon, vítejte do nás. Tak děkuji moc za krásné přivítání. Pane starosto, přivezli se nám pozdravení z našeho Vsetína a také vám chceme předat štafetu, aby ten váš bál byl tak krásný, jako ten u nás. Pašku se vypili, naši cílovici naplnili, tak dva ochotná. No a s tím kruštánkem. S tím mám vám se jenom tak, že toto roku jsme měli strach, aby nám uhodil, tak jak to právě se, ale povedlo se to. Takže já doporučuji do kasu, plody čerstvé a šťavnaté, než rychle zes. Krásný večer s hudbami, které tady je naši zařejmě a
hlavně tento rok, ať se vám předtady, že máme podporu nejenom ze sebou, ale taky od těch měst a obcí a náš společný obdobor jenom světla. Krásně vám taky děkujeme a je to vám děkuji. Sami kolumalisti Petra Dobrovolného z družba Podaruši, který tady dnes se zastupuje malářské folklorní sdružení, které mají občané členy a díky malářskému folklorním sdružení na myšlenka do Šilařského pálu vzniká. Předávám. Dobrý večer, nebudu dlouho zdržovat, jsem rád, že se ta myšlenka opravdu ujala. Jsem rád, že tady v Jihlavských Klobolkách nacházíme krásné prostředí a vstřícnou náruč pro pořádání Šilařského pálu. A chtěl bych vás všechny pozvat, co tady bylo řečeno na příští rok, do Valašského meziříčí, které se ujme 9. Šilařského pálu. Příjemnou zábavu pro celý večer, až do kutu vydržíme.
Thank you.
je to taková kulatá krásná lahvinka. Doufáme, že do příštího roku se naplní. A kdo ji bude plnit, bude to výherkyně z Valašských Klobouků. Nevím, jestli je tady nebo není, ale je to Buršová Margit. Takže třetí místo, Buršová Margit. Loni to byl vítěz, tento rok třetí, no příští rok to určitě bude první. Tak druhé místo lepší Slivovica Valašského bálu našeho klobuckého. A je to Moskva Pavel. Je tady Moskva Pavel ze Slepného asi. Ano, jde, výborně. Takže to jsme měli druhé místo a na první místo si poslechneme fanfáru. Takže na prvním místě se umístila Slivovice s číslem 18, které jste poštovali, ano, bylo to číslo 18. Bylo výborné. A je to pan Juriš Josef, asi z Lipiny. Je tady? Ano, výborně, vítěz nejlepší Slivovica Valašského bálu 2014, pan Josef Juriš.